Takže Jirka Švarc sice už v drezu do pole, ale přesto připravil hodnotit. Jirko, dneska jsme smutní, prohráli jsme s Vršovicema na domácím hřišti 1-2, premiérový zápas jarní, což nás vrátilo samozřejmě zřejmě zpět všem našim pronásledovatelům. Jak jsi to viděl? No tak já myslím, že dneska jsme si nezasloužili prohrát. A v první poločase jsme, myslím, byli jasně lepší, akorát tomu chybělo vyjádření o více než jeden gól. A ve druhém poločase, myslím, že už jsme bohužel nenavázali úplně na tu, myslím, velice dobrou hru v prvním poločase. A když už to vypadalo, že ubráníme 1-0, což by asi byl výsledek, který by z mého pohledu odpovídal, těsná výhra pro nás, tak jsme bohužel inkasovali, myslím, velice nešťastně. A že to nebyla žádná vypracovaná šance ze strany soupeře, ale prostě taková věc, která se stane, a prostě všechno šlo v jejich prospěch při té situaci a potom jsme samozřejmě chtěli vyhrát, protože jeden bod moc neřeší, my chceme každý zápas vyhrát a prostě měli jsme tam šanci rozhodnout, kde na zadní tyči, myslím, Honza Mikeš dobře dorážel, Šimer mu to vykopnul a z protiútoku oni nás přečíslili a rozhodli, takže ten konec už byl vabank, ale myslím, že nás mrzí, že jsme neudrželi 1-0, bylo to na 1-0. Ten fotbal je strašný tady v tom, že člověk to má v podstatě před sebou připravený a najednou přijdou dva momenty, tady to úplně otočí na ruby, jak to řešíš, ty jsi sám ve svojí hlavě, kdy prostě ano, Smolný vyrovnání, ale potom pojďme ještě dáme, jo, všechno, i trenér střídá všechno, šance, ale přijde druhý gol, to je hrozný zmar v tu chvíli, jak ty jsi to prožíval? No tak jako zmar to je, protože si myslím zase, že jsme si to nezasloužili, jo, jako Pršovice nás ve druhém poločase si myslím, že jako nás trošku přitlačili, ale stejně si myslím, že v součtu těch dvou poločasů jsme o ten gól byli lepší a myslím jako, že při tom druhém góle není moc co říct, protože jsme opravdu to otevřeli ve snaze vyhrát a jako pokud nás něco může mrzet, tak to, že jsme z té převahy v prvním poločase nevytěžili víc než jeden gól a to, že prostě se nám tam objevila ta situace před tím prvním gólem, ale tak, jak říkám, to byla spíš konstelace špatné souhry okolností v náš neprospěch, než by si soupeř vypracoval, takže jako myslím, že oni si jako opravdu šanci nevypracovali na rozdíl od nás a je to smutný, ale fotbal se hraje na góly, takže nezbývá, než tu porážku přijmout. Dva zápasy venku nás čekají a jdeme tam po prohře doma. Jak se cítíme na tohleto? Tak já si myslím, že jsme natolik zkušený tým, že není potřeba věšet hlavy, jak pořád, že za prvé se fotbalem bavíme a jako není to otázka nějaká životní, za druhý jako víme, co umíme a jedeme dvakrát na umělku, na který jsme hráli celou zimu, takže jako asi by nám to mohlo i svědčit teďka v této situaci. Loni jsme byli v úplně stejné situaci, kdy jsme navíc jako ztratili tříbodový náskok a jeli jsme tam v podstatě z druhého místa. Letos pořád máme obot náskok, takže jsme v lepší situaci, takže já myslím, že není. Prostě po tomhletom víkendu to hodíme za hlavu a dobře potrénujeme příští týden a nevidím důvod, proč bychom tady se Zličínem neměli hrát se 44 body, pokud to dobře správně počítám. Jirko, děkujeme a držíme palce. Dva zápasy venku, těšíme se na návrat i domů, ale budeme i s váma na těch dvou zápasech, aby to dopadlo. Díky moc.